znal, ale byl to velký člověk. A já nenajdu pokoje, dokud se celý Springfield nedoví, kdo to byl Murphy, krvavá dáseň. A já zase, dokud si nedám párek v rohlíku. Homer, jsme na hřbitově. Horké párky, párek v rohlíku. Co tu děláte? Vy mého muže sledujete? Paničko, díky němu mý děti vyštudujou.